Humor není vlastně nic jiného, než určitý způsob zamyšlení nad protiklady a nesrovnalostmi života. Umělecký výraz rozporu mezi našimi představami a skutečností. Stephen Leacock. Stephen Leacock se narodil v Anglii roku 1869. Když mu bylo 7 let, vystěhovali se jeho rodiče v naději na lepší živobytí do Kanady a tam se pak protloukali jako nájemní farmáři. Stephen mohl vystudovat. Stal se profesorem ekonomie na střední škole a brzy na to na univerzitě v Montrealu. Přednášel politickou ekonomii ve Spojených státech a na různých univerzitách v Evropě a napsal v tomto oboru několik vědeckých prací. Ale jeho hlavním údělem a posláním byla humoristická literární tvorba. Vydal téměř 20 knih humoristických povídek a napsal několik teoretických prací o humoru. Jeho literárními vzory byli největší představitelé anglosaského humoru 19. století Charles Dickens a Mark Twain. Stephen Leacock byl jejich pokračovatelem, ironickým glosátorem, kritikem americké buržoázní civilizace prvních 4 desetiletí našeho věku. Celým svým dílem se vysmíval společnosti amerických měšťáků a maloměšťáků, jejich honbě za penězi, omezenými životními ideály, návykům a zlozvykům, ale i lidským slabůstkám. Konečně, ať k vám autor promluví sám. Vždycky mě přitahovali milionáři. Já jsem ovšem nikdy nepřitahoval milionáře. Přesto jsem se celý život zajímal o to, jak se to vlastně udělá, aby se člověk stal milionářem. Až jsem na to přišel. Nejlepší způsob je přijít do města s pětníkem v kapse. Všichni slavní milionáři, které znám, mě vykládali, že napoprvé přišli do města pěšky s pětníkem v kapse. To byl počátek jejich dráhy. Tak jsem si řekl, že to zkusím taky. Především jsem si vypůjčil pětník na tu dráhu, odjel jsem za město a šel jsem zpátky do města pěšky. Všecko vypadalo velmi, velmi nadějně. Nebýt toho, že jsem na předměstí narazil na jednu hospodu, ve kterém jsem ten pětník okamžitě propil, mohl jsem si přijít na hezkých pár milionů. Jako například tady ti dva. Já vám řeknu, Jonesy, že na ty první roky v tomhle městě nikdy nezapomenu, kluci písek, že to ale dalo rachoty, než jsem se dostal nahoru. Jestli pak víte, že když jsem přišel, neměl jsem v kapse ani 2 šupy, pane. A kromě toho, v čem jsem chodil, jsem neměl ani adřík a spát jsem musel. No, vy tomu nebudete věřit, ale je to svatá pravda. V prázdném sudě od Kolomazy. Kde pak, pane, kde pak?
Člověk tak zvyklý na přepych jako vy nemůže mít ani ponětí o tom, co to je spát sudě a tak podobně. Milý pane Robinsone, jestli si myslíte, že já nevím, co je těžký začátek, tak to jste na kolosálním omilu. Protože když já jsem přišel do tohohle města, tak jsem neměl v kapse ani ty dva šupy, co jste měl vy. A co se bydlení týče, tak měsíce a měsíce mě musela stačit stará bedna od pijána. Jo, mimochodem, v ohradě za vaší fabrikou. Za mou fabrikou, tenkrát. Ano, za vaší fabrikou. Takže vy mě budete něco vyprávět o těžkostech, vy mě. Když si tak někdo bydlí v teplém sudě od dechtu, se mu to mluví. Zkuste spát pár dní ve staré bedně od pijána a zatraceně brzy uvidíte. Člověče drahá, tím jste mě jenom přesvědčil, že nemáte ani zdání o tom, co to takový sud od dechtu vůbec je. Takhle v zimě. Když vy jste si večer zalez do té svý bedny jako do pokojíčku, já nemohl ani usnout, jak mi drkotali zuby. A toho průvanu, co jsem zkusil, jak mi tam foukalo tou dírou po špuntu. No. Průvanu, prosím vás, průvanu. Mě v té bedně chybělo celý jedno prkno, ještě k tomu na severní stranu. A přesto jsem tam sedával dlouho do noci a studoval a učil se. A sněhu mi tam naválo na půl metru. A nepovídejte, prosím vás, na půl metru. Někdy i na metr. A někdy na pět. Je, milý pane Robinsone, víte, myslete si, co chcete, věřte mě nebo mi nevěřte. Ale já se vám k tomu klidně přiznám, v té staré bedně jsem prožil ty nejkrásnější dny svého života. A staré zlaté časy. Ovšem, vy byste takový život asi těžko snášel, vy? Já a nesnášel. Kam vás vede slepá vášeň? Já jsem na takový život přímo pořený. Kdyby to tak šlo, na chvíli se zase vrátit, panečku. To se to tenkrát žilo. Vy řeknete, to se ví, že vám nestydatě lžu a nebudete mi to chtít věřit. Ale já se pamatuju na večery, když jsem mýval na návštěvě v tom sudě. Dva nebo tři kamarády a seděli jsme do kolečka takhle kolem svíčky. A do půlnoci jsme mastili černýho Petra. Dva nebo tři? Nás, milej zlatej, v té staré bedně sedělo na večeři aspoň půl tuctu. A nebo tucet, víte. A jak nám ta večeře jela? Milý pane Robinsone, když vy tady z těch klubů máte od samého přejídání zkažený žaludky. Vy vůbec nemůžete pochopit, s jakým apetitem se člověk může pustit, dejme tomu, do takových šlupek od brambor. Nebo starého, tvrdého, okoralého chleba, nebo... Mně o tvrdým, okoralým chlebě nevykládejte. Mně ne. Kolikrát já mýval k snídani trochu vystydlý kaše, kterou někdo zahodil na smetiště a kolikrát jsem si chodil do vepřína vyžebrat kapku šlichty. A troufám si tvrdit, že ty šlichty pro prasata jsem spokládal víc než ty prasata. Vy jste prase živý, vůbec neviděl. A taky mi líp chutná ta šlichta pro ty prasata, než ty prasata. I ten plesový chleba, ale jste ani prase neviděl. Pardon, promiňte, čím posloužím k večeři, pánové? No. Prosím. Prosím, no co? K večeři, jo? Ano, prosím. Tak podívejte se, nic extra. Přineste mě trochu vystýdlé kaše, jestli máte. A zbytky odřezaného loje, jak sám uznáte, mně na tom nezáleží. Taky trochu vystýdlé kaše a raději včerejší, jestli vám nějaká zbyla a pár slupek od brambor. A k pití, pánové. Vodu z vodovodu. Chlorovanou, prosím. Ano, chlorovanou. A mě tu vodu můžete nabrat přímo z řeky. Mně je to úplně jedno. Přímo z řeky. Přímo z řeky. Pánové. Z řeky. Chlorovanou. Služba, pane, prosím. Místo té kaše si dám kachnu. Ano, kachničku. Kaviár, ústřice, candát, želví polévka a pět banánů. Pět banánů? Pane vrchní! Ano, prosím. Mně to tež? To
chceš? Ještě rokvor, ale ty banány jenom 4. Přece se nebudu přejídat. Ať pití, pánovi. No, samozřejmě, šampaňské. Pro prasata. Pro všechny. Tak na to přece jenom přišli. Ono vůbec na něco přijít je vždycky dobré. To, že já jsem tenkrát přišel jenom na tu hospodu, to byla zřejmě smůla. Ale přijít tak jednou na něco, na co nikdo jiný nepřijde, panečku, to by bylo. Jeden můj známý mi například vykládal, jak se ocitnul jednou dole v Mexiku bez centíku v kapse. Poslední findu utratil hned, jak vkročil do Střední Ameriky. A v tom Mexiku přišel na to, že tam nemají žádné elektrárny. Tak jich pár postavil a nadělal peněz jako želez. Jiný můj známý zase uvíznul v New Yorku, dočista bez windy. A ten zase přišel na to, že by tam potřebovali domy o 10 pater vyšší, než co tam stavili. Tak hned 2 postavil a rovnou je prodal. Spousta milionářů začíná takhle jednoduše. Tak teď se do toho pustím i já, ale už ne s jediným centíkem. Zvýšili mi plat na $50 měsíčně, to už je dostatečný kapitál, aby to stálo za to něco podniknout. Kolik pak to vlastně mám? $650, no prosím. To je suma, která si zaslouží, aby byla uložena v bance. Vybral jsem si pochopitelně tu nejsolidnější. Téměř jsem se vplížil a plaše jsem se rozhlédl. Konečně jsem přistoupil k přepážce označené osobní účty. Úředníka sedícího u okénka jsem oslovil hrobovým hlasem. Mohl bych mluvit s panem ředitelem? Přímo s panem ředitelem? Důvěrně. Zajisté. Tak jsem šel k řediteli, který hovořil s jiným úředníkem. Strnule jsem sevřel v kapse své bankovky. Ředitel se ke mně náhle obrátil. Přejete si, prosím? Vy jste ředitel? Ano. Banky? No ano. Mohl bych s vámi mluvit? Prosím. Prosím. Mohl bych s vámi důvěrně mluvit? Ředitel se na mě znepokojeně podíval a pokynul. Prosím. Prosím, posaďte se. Tady nás nebude nikdo rušit. Tím lépe. Chvilku jsme ostražitě pozorovali jeden druhého. Jste pravděpodobně z detektivní kanceláře Pinkerton, Pinkerton a vdova, ne? Pinkerton, Pinkerton a vdova? Ne. Ne? Tak který dokonce... dokonce ani dokonce ne. Ne? O, oh, tak... ne? No, to... Můžete mě zaručit, že ve vašem ústavu je dokonale postaráno o bezpečnost peněz u vás uložených? Myslím proti krádežím, vloupání a tak? Samozřejmě. Loupež v naší bance je naprosto vyloučena. Máme nejdokonalejší poplachový systém. Aha. Ano. A ten je neustále zapnutý? Samozřejmě. Ale někdy se také vypíná, ne?
Moje ruka mimo děk vjela do kapsy a stiskla bankovky připravené k uložení. Ředitel měl všechny důvody, aby byl přesvědčen, že jsem gangster, který už drží v kapse revolver. Stisknul tedy tlačítko na kraji stolu. Proč vás to zajímá? Moje důvody, pane řediteli, jsou, dá-li se to tak nazvat, ryze praktického rázu. Vběhli dva muži vysokých postav, pohledem se dorozuměli s ředitelem a postavili se za mne. Ředitel jim dal pohledem pokyn, aby byli ve střehu, ale zatím nic nepodnikali. A mohl byste se nyní vyjádřit konkrétně? Zajisté. Já jsem přišel, pane řediteli, abych si u vás otevřel, šekové konto. Rozhodl jsem se totiž, že složím ve vašem ústavu všechny své peníze. Ach, tak. Řediteli se zřejmě ulevilo. Pokynul oběma mužům, aby se vzdálili. Nadále se však domníval, že má co dělat nejmíň s mladým Rothschildem. Tak, prosím, posaďte se. Ne, prosím, náš zákazník káš pán, prosím, máte přednost? Tak, prosím. Děkuji. Tak, prosím, doutníček. O, velmi rád. Prosím, vyberte si. Tak. Doufám. O, prosím. Tak. Doufám, že to bude jistě veliké konto, že? Tedy dost. Ano. Tedy v této chvíli, pane řediteli, jsem schopen složit u vás plných 650 dolarů. A každý následující měsíc dalších 50 dolarů. Ředitel se ovládl, zůstal korektní, i když velmi strohý. Vstal a otevřel dveře. Pane Montgomery! Prosím. Tento pán. Prosím. Si chce u nás otevřít šekové konto a uložit 650 dolarů. Oh. Pojď sem. Tamhle! Ben. Prosím. Prosím. Poroučím se. Pokusil jsem se odejít co nejdůstojněji, jen abych zakryl ten svůj trapný pocit. Úředník Montgomery čekal už na mé příkazy. Opodál stálo několik dalších úředníků. Vyšel jsem ze dveří ředitelovy kanceláře bledý jako stěna. Nevěděl jsem pořádně, co dělám. Přistoupil jsem k okénku, rychle vytáhl z kapsy zmuchlané bankovky a položil je na převážku. Znáte, uložte to. Montgomery převzal peníze, předal je dál, vyplnil blanket a podal mi ho. Blanket mi plaval před očima. Je to uloženo? Je. Tak teď bych si rád vybral šek. Úředník mě podal šekovou knížku. Plavala mě před očima ještě víc než prvé blanket. Nějaký prst mi tam něco ukázal, tak jsem tedy vyplnil částku, podepsal šek a podal ho úředníkovi. Přišlo k nám několik úředníků a dívali se na mne, řekl bych, jako na blázna. Jak, prosím, vy si to zase všechno vybíráte? Uvědomil jsem si najednou, že jsem napsal už zcela zpitomělý našek celou částku, ale nenapadlo mě nic jiného, než prohlásit kategoricky. Ano, všechno za kumpak. Takže vy rušíte celé své konto? Ano, všechno do posledního centíku. A už si u nás nic neuložíte? Ne, u vás, pane Montgomery, nikdy. Sebral jsem své peníze, zmačkal je v hrsti, strčil do kapsy a uraženě jsem odcházel. S tím se nedá nic dělat.
To je prostě povaha, no. Povaha je osud člověka. Jakmile se pokusím o nějakou finanční transakci, stane se ze mě okamžitě nepříčetný idiot. Napříště se bankám budu vyhýbat na 100 honů. Peníze budu nosit v kapse a úroky si uložím do punčochy. To se raději budu věnovat svým přátelům. Jejich starostem i radostem, o které jsou vždycky ochotní se nezištně rozdělit. Jednou jsem zašel za svým přítelem Sinclairem a našel jsem ho ve stavu krajního vzrušení. V jedné ruce přijímal tlustý časopis, ve druhé nůž. To jsi ty. To jsem já. Člověče, to je ti ohromný čtivo. Něco tak napínavého jsem ještě neviděl. Uvidíš sám, já ti kus přečtu. Ale nejdřív ti stručně vysvětlím, oč tam jde. To pochopíš jedna dvě a pak si to spolu přečteme. Chceš? Stručně. No, víš, tak teda, stručně. Ten hrabě dostal dopis. Jo. Počkej, jaký hrabě, jaký dopis? No, ten hrabě, co je o něm, ten román. Přece. Tak, no. Dostal dopis od toho Porfíria. Od jakého Porfíria? No, od toho, co ho poslal ten dopis, to je přece jasné, ne? Chápeš, ne? Ne. A poslal ho potom Demoniovi a nařídil mu, aby ho zabil, až se k němu dostal. Jo, počkej, kdo nařídil komu, aby zabil koho, kde, jak, kdy a proč? Chtějí přece zabít Demonia. Chtějí zabít? No. A ten dopis poslal kdo? No, ten nese Demonio. Demonio nese dopis, že má být Demonio zabitý? No. On je trošku... On přece neví, co v něm je v tom dopise. No, v tom je právě ten trik. No, napise. Chápeš, ne? Ne. No, a ten Carlo, ty ten loupeživý konduktér. No počkej, ten kondotier, to bude spíš kondotier, ne? No, až jedno, prostě takovej, no, živej rytíř, no. Ten tam kuje piklesím frafrakolínem. Počkej, prosím tě, frafrakolínem. Jestli to náhodou napsal Walter Scott a jestli se to odehrává ne, Scott, kde pak, neboj se. Tak aby si trošku šetřil těma metaforama. Odehrává se to v Itálii za nějakýho Piuse. Pius, nepius, teď se napius. Jen se napij. Člověče, to ti je ohromný, jak ten je prohnaný. Ten Pius. To on vlastně donutí toho Františkána. Jakýho Františkána? No, frafrakolína přece, chápeš, ne? To je Františkán. No. Pio se totiž pokouší. Je Pio, kde to zase Pio? Tak sakra už jednou. Pio je přece italský Pius. Aby to bylo kratší. Hele, nemohl by si všechno vyprávět italsky, aby to bylo kratší? No, tak sakra už jednou. Pio, tedy Pius, se pokouší přemluvit toho Karla Karlotyho a frafrakolína, aby ukradli tu kartu, no, jak tam tomu říkají, jo, tu papežskou bulku, víš? To je taková karetní hra, znáš přece bulku, ne? No to je bulka, no, to je bulka, to by neznal bulku. Tak aby ukradli tomu benátskému dožeti, totiž ten dože je rozveden od stolu i lože. Jo. No a? Ale ne, počkej, ne. Co? Ale to jsi mě úplně poplet. Tak to není. To je úplně špatně obráceně. Ten Pius, ten vůbec není chytrej. Blbej, co? Mě to napadlo. Ale mě úplně slabomyslnej. A prohnaný je ten dože, co chce ukrást tu bulku. Člověče, to je sekáč. Ten si tam dělá, co ho napadne. Donutí toho Demonia, neboj. Chápeš, ne? Ne. Donutí ho, aby ukradl tu bulku. A to ti... Čemu se směješ? Když jsi se smál, tak já jsem... Ale ono má pořádně vrsti. Koho? No to je jedno, má vrsti, no. Tak ho klidně nechá kout pikle. Jo. Dokud nedostane starýho Pia. Pia. Totiž dokud ho nedostane Dorsi. Dorsi, no. A Pio si pak myslí, že Porfiri... Ne. Jo. Pio si pak myslí, že má vrsti Porfiria. Porfiria. Ale nemá. Ne. Počkej, koho jsi říkal, že má vrsti ten... No, ten, můj bože, ten... Dože? Ten dože. Demonia. A nemá? Ne, nemá. Ne. No. Já jsem si domyslel. A když to zrovna všechno vypadá takhle... Jak? No, jak jsem říkal. Jak jsem říkal, jo? Jo. Kdo bys řekl, že se tam objeví? A nevím. A všechny ty pikle zmaří? Já nevím, no, kdo má čas se objevit a mařit pikle. Signorina Tarara v tom dominu. To je mě povedená historka. Tarara v dominu? Aha. Protože v dominu zrovna. No, aby to všecko zmařila. Co aby zmařila? No, celou tu intriku. A bez domina ona nemůže nic zmařit? No, to bych řekl, že ne. Kdyby to domino neměla, tak by jí dože odhalil, než bys řekl švéc. A takhle ji neodhalí? No, to bych řekl, že ne. Když ji vidí v tom dominu a s tou růží ve vlasech, tak si myslí, že je to...
Ne, že je to Lucia del Esterola. Esterola, Lucia del Esterola. Lucia del Esterola. Ty kdo? Lucia? Jo. Jo, to je sekrande, pane, to je taková... taková jedna... s tím jižním tím... tím ne, temperamentem. Jo. Štíhlá, plná, takový... No, plno štíhlá, no. A sakra, už jednou neděli si z toho legraci. Zkrátka je to sestra toho... no, tý hraběnky, tý Karantarata. Karantarata, ne. A pr... ne, počkej, ne. Ona není ničí sestra. Ona vůbec ona není sestra, ona jen tak. Ona je sestřenice. Nebo si to aspoň myslí, že je sestřenice toho, jak se jmenuje, Frakolína. A proto chce Pio dát Frakolína prvodno. Prvodno, kdo by taky nechtěl. No, abyste nám to nepropít mě, víš? Konečně jsi to pochopil. No. To jasný, je to naprosto jasný, to je pro děti, to je pro děti. Hele, je tam Kondoti, je tam Dože, je tam Frakolíny, že jo, je tam je ten Františkán, no. Je tam Porfirio, je tam ten Demonio. To je jasný, teď Demonio, si myslíš, že má vrsti, Frakolíno, myslíš, že má vrsti toho Porfíria, že ano, Dože není úplně moc chytlý, to je takové trošku to. A ta je plná. Samozřejmě, mohl bych ji vykládat ještě o dalších. Ne, to stačí, ne, to stačí. Škoda, to je dojmu, pro mě. Já vědět, že ty to chytne. Teď budeme číst spolu. Ne, nech to na příště, nech to na příště. Ale to mě čert vzal. Co je? Ono to nemá konec. No podívej se. Pokračování příště. No, zatracená pitomost. No, jak dopadne ten Dože? Jak dopadne ten Dože? No dá se rozvést od stolu a lože a ostatní se uvidí, můj Bože. Tak vidíte, jak jsem se dal nakonec proti své vůli svým přítelem Sinclairem pobavit. Ale on mě nejenom pobavil, on mě málem poučil a vzdělal v literatuře krásné na pokračování. Já jsem tak chabě a slabě bránil svůj nezájem a lhostejnost, až jsem uvíznul drápkem. Co z toho vyplývá? Člověk má mít tu sílu odmítnout nabízenému dobrodění. Nechceli, aby to s ním skončilo tak škaredě, jako s jistým Melpou Mencem Jonesem. A takový milý mladík to byl. A bylo mu teprve 23. Jenomže moc úzkostlivě dbal na to, aby se nezdál hrubý nebo nevychovaný a měl příliš čistou duši, než aby taky někdy dokázal zalhat. A to se mu stalo osudným. Bylo to první den jeho prázdný. Před sebou měl 6 týdnů volna a blahý pocit, že nemá vůbec žádné povinnosti. Navštívil tedy nějaké známé, chvíli s nimi pohovořil, vypil 2 šálky čaje. A když si uvědomil, že už je tam příliš dlouho, no, prostě, konečně každý to známe z vlastní zkušenosti, ten pocit, že dalším prodlužováním návštěvy bychom jaksi obtěžovali své hostitele. Vstaneme tedy od stolu a prohlásíme. Tak myslím, že už je na čase, abych... Načež hostitel, který si myslí úplně totéž, Bůh ví proč, patrně z obavy, aby nevypadal příliš málo pohostinný, začne odporovat. Snad byste nám už neutíkal. Vždyť ještě není tak pozdě. A nastane zoufalé měření sil. Jenomže Melpou Mence Jones neuměl lhát. Opravdu se nemůžete ještě ani chviličku zdržet. Ale ano, to mohu, zdržet se mohu. Můžete. Tak se prosím posaďte. Melpou Mence se neposadil, on si dřepnul. Vypil 11 šálků čaje. Za žaludkem jako na vodě, tedy spíše na čaji, přemáhal lehkou nevolnost. Když nastal večer, sebral poslední zbytek své čajem rozředěné vůle a znovu nesměle povstal. Teď už s dovolením... Teď už skutečně... Ano, opravdu už musíte jít, že? Ano, ano. Ne, to nemusím, ale... Ne, takže byste se třeba mohl zdržet na večeři.
No, to bych mohl, no, jenomže... tak to se tedy musíte zdržet. Manžel bude mít určitě velkou radost. Tak, já se tedy zdržím. A klesl zpátky do křesla. Přišel pán domů, večeřili, náš Melpoumens se zarputile díval do talíře. Po celou dobu večeře si umiňoval, že odejde o 20:30. Celá rodina uvažovala o tom, jestli je takový nekňuba a neruda, nebo jenom nekňuba. Po večeři se Matinka rozhodla, že mu rozváže jazyk a vytáhla rodinné album. Celé rodinné muzeum, několik veletuctů fotografií. Fotografie papinkova strýčka a jeho manželky a matčina bratra a jeho chlapečka. Ohromně zajímavou fotografii přítele papinkova strýčka v uniformě bengálských jezdců. Ohromně podařenou fotografii pejska matinčina dědečka. A ohromně hříšnou fotografii papínka, když byl na maškarním bále za čert. Do 10:30 absolvoval Melpoumens 127 fotografií. Zbývalo jich ještě asi 169, které neabsolvoval. No, tak už opravdu budu muset vám popřát dobrou noc. Dobrou noc. Vždyť je teprve 11:30. Máte snad něco na práci? Já na práci nemám nic. Já teď nebudu mít 6 neděl. Co na práci? 6 neděl? Na to papínek prohlásil, že se tedy pan Melpoumens musí ještě zdržet, pozval ho na vykouření dýmky a na kus řeči. Papínek si vykouřil dýmku, Melpoumens se vyčastoval tím kouskem řeči a ten seděl dál. Odhodlával se sice, že znovu zkusí štěstí, ale nedokázal to. Pak začal mít najednou papínek Melpoumense dost a s žertovnou ironií nadhodil, aby se Melpoumens u nich utábořil na noc, že už mu někde ustelou. Melpoumens ho špatně pochopil, poděkoval mu se slzami v očích a papínek ho uložil v hostinském pokoji, splna srdce ho proklínaje. Na zítři po snídani odešel papínek do své kanceláře a zanechal zničeného Melpoumense, aby si hrál s batoletem. Melpoumens byl u konce svých sil. Celý den se chystal odejít, ale už mu to tak vlezlo na mozek, že prostě nemohl. Když se papínek večer vrátil domů, shledal ke svému překvapení i zármutku, že host je tam dosud. I řekl si, že ho vystrnadí žertem. A prohlásil, že mu nejspíš bude muset účtovat stravu. Nešťastný mladý muž vytřeštil na okamžik zoufale oči, potom papínkovi vřele potřásl rukou, zaplatil mu za stravu na měsíc dopředu a zhroutil se, vzlikaje jako děcko. V příštích dnech byl zasmušilý a nedalo se s ním prostě mluvit. Čas trávil pitím čaje a prohlížením fotografií. Proseděl někdy celé hodiny zíraje na fotografii přítele papínkova strýčka v uniformě bengálských jezdců, mluvil na ní a chvílem jí hořce klnul. Konečně došlo ke katastrofě. Odnesli ho v horečce, v agonii, v delíriu a v županu po dědečkovi nahoru do ložnice. To, co následovalo, to se nedá popsat, to se nedá slovy vylíčit, to se musí vidět. Nemoc, která se z toho vyvinula, byla nedefinovatelná, byla zvláštní, dramaticky velmi zajímavá, pantomimicky a mimicky velmi bohatá a barevná. V každém případě byla strašná. Nikoho nepoznával, dokonce ani přítele papínkova strýčka v uniformě bengálských jezdců. Čas od času se v posteli vztyčil. Teď myslím, že už je na čase, abych... Ještě šáliče! Ne! Fotografie! Fotografie! Ještě víc fotografie! Ještě víc fotografie! Měsíc zápasil se smrtí.
Nakonec v poslední den své dovolené, když nastal závěrečný okamžik jeho života, rozhodl se, že se rozžehná s tímto světem jako dobře vychovaný člověk, aby obstál nejenom před tváří nebes, ale také před společenským bontónem a se vší zdvořilostí, které byl schopen, řekl. Promiňte, co pak? Ale andělé mě volají. Teď už budu muset jít. Poroučím se. A úprk jeho duše z toho žaláře byl tak prudký, jako když se pronásledovaná kočka vrhne přes zahradní plot. Tak takhle dopadl můj přítel Melpomenes Jones. A proč? Jenom proto, že úzkostlivě dbal na to, aby se nezdál hrubý nebo nevychovaný a že nedovedl lhát. Jenže ono to v takzvané lepší společnosti s jejími konvencemi a pokrytectvím bez nějakého toho menšího nebo většího švindlu a podfuku ani dost dobře nejde. Naopak, my si rádi zaplatíme za to, že jsme klamáni a podváděni, že si můžeme vytvářet iluze. Myslíte si snad, že takový iluzionista to má v životě nějak zvlášť lehké? O ne. No, jen se přesvědčte sami. A nyní pozor, ctěné publiku. Slavný trik. Neviditelná slepice v plátěném sáčku. V tomto naprosto prázdném plátěném sáčku je slepička, která nám v okamžiku snese co? Vajíčka. Pardon, promiňte, to je omyl. To je omyl další. A už tady máme vajíčka, ještě jedno. A podíváme se, jestli je naprosto je prázdný sáček. Ano, podák, podívejte. A slepička je tam neustále dál. A ještě vajíčko. Tak, děkuji vám. Výborně, výborně. To nic není, měl ty vajíčka v rukávě. Mým dalším kouzlem, vážené dámy, vážení pánové, je slavný trik s hindustánským kruhy. Zde, jak rašte vidět, mám několik pevných, naprosto pevných, volných ocelových kruhů. Prosím, rašte se na vlastní oči přesvědčit, že kruhy jsou naprosto pevné. Prosím, slyšel v pořádku? Děkuji pěkně. A teď pozor! Change, pasy. A už jsou tam dva spolu. A ještě jednou, prostě ne publikum. Kdyby se tím po večer chtělo snad bavit, dávejte pozor, jo, dám to pomaleji. Pozor, change, pasy. A už jsou tam. A teď, to je nesmírně těžké, prosím. Jsou spolu. A máme krásný tíhešek hodin. Že by snad pro milostivou paní štěř lístek pro štěstí. Nebo snad raději náušnička. A nebo houpačka, abyste viděli, jak vás tady houpám. A já zapomněl, milostivé paní, na druhou náušničku radši si fouknout, ale hodně. Děkuji. A už máme dvě náušničky. A pozor, to je opět nesmírně těžké. A opět máme přívěsek chodit. No a teď, aby si kroužky odpočinuli, tak hezky takhle spojíme. Tak a další. Tak, prosím, kruhy jsou naprosto neporušeny, jak pak ti říkají. Mary, Mary, foukni do toho. Tak, prosím, a kruhy jsou No ovšem, měl ještě jedny kruhy v rukávě. Měl ještě jedny kruhy v rukávě. Vážené publikum, zde vidíte docela obyčejný cylindr. Ale v krátké chvíli vás přesvědčím, že v mých rukou tento cylindr není tak zcela obyčejný. Je to jarmark cylindr. Prosím, a kdo by chtěl dalšího snad budíčka, prosím. A ještě další, pro mlostivou paní tam. A pro pana manžela, jestli snad spíte každý zvlášť. Ten nám dva. Ale zvoní dál, zvoní dál. A ještě další, pro dětičky do dětského pokoje, prosím.
A ještě jeden. Jeden. A vidíte, že cylindr zůstal zase opět na pose. Děkuji. To je senzace. Jak to jen dělá? Ale prosím vás. Měl ty budíky v rukávu, tak je jasné. Je to možné? No vidíte, samý podvod. Vážený pane, vážené dámy, vážení pánové, na závěr vám předvedu starý slavný indický trik, vynalezený domorodci přímo v Mexiku. Vážený pane, byli byste tak laskav a zapůjčil mi váš kapesníček. Kapesníček, no prosím, klidně, bez všeho. Děkuji vám. A dovolil mi, abych do něho, tedy do vašeho kapesníčku, nadělal díry. No prosím. Děkuji vám, prosím. Prosím. Ctěné publikum, jak vidí na vlastní oči, žádný klam, žádná šalba. Díry jsou naprosto pravé, jako v Ementálu. To je jiný kapesník, já znám. To je jiný kapesník. Měl ho v rukávu. A byl byste ještě tak vážený, pane laskav, a zapůjčil mi vaše hodinky. A klidně, prosím. Beze všeho, tady jsou hodinky. Děkuji vám. Děkuji vám. A nyní, vážený pane, smím s vaším svolením tyto hodinky vložit zde do tohoto kouzelného moždíře. A smím je s vaším laskavým svolením rozlouci na padrč. Ale klidně, takových trichů já už viděl. Ctěné publikum je mi svědkem, že tento pán mi dal dobrovolně své hodinky a souhlasil s tím, abych je rozloukl na padrč. Prosím, jak vidíte. Mě neoklamete. Strčil si je do rukávu. Strčil si je do rukávu. A kdybych směl mít, vážený pane, vážený pane, pane... Jefferson! Jméno? Jak, prosím? Jefferson! Jefferson, pane Jefferson! Kdybych vás měl poprosit o vaši buřinku. O můj buřinku? Prosím, tady je. Jak si vás? Tady je, jak si přejete. Moje buřinka. O, to je opravdu krásná buřinka. A dovol byste mi nyní, abych si na ní zatančil čardáš? No, prosím, klidně. Prosím. A ještě jedna prosba, tentokrát, vážený pane Jefferson, opravdu poslední. Zapůjčil byste mi laskavě vaše brejle. Brejle? No, brejle, no prosím. Prosím. Děkuji vám, velice laskavě. A dovolil byste mi, abych tyto brejle rozloukl zde tímto kladívkem? No, prosím. To je, prosím, vážené publikum, slavný trik, který jsem se naučil od námořníků v Honolulu. Pozor, jedna... Dva. Tři. Děkuji vám. Co je tohle? To jsou brýle. A co tomu říkáš? Já teď jaksi do toho nevidím. Děkuji vám. Děkuji vám, pane Jeffersone. Vážené publikum, na vlastní oči vidělo, že se souhlasem tady toho pána jsem roztřískal jeho hodinky na padrť. Roztříhal jsem mu kapesníček, rozbil brejle, zatancoval jsem si na jeho buřince a kdyby vážený pán Jefferson dovolil, pomaloval bych mu ještě záda zelenými pruhy, eventuálně udělal uzel na kšandách. Ne? Děkuji. Jestliže ne, představení končí. Představení končí. No tohle, toto. No to přece není. No volte to. To snad. Ale panstvo, představení opravdu končí. Jděte domů, dobrou noc. Kouzelník se uklonil a důstojně odcházel za potlesku a smíchu obecenstva, které se už teď zcela spontánně bavilo. Kdo se vůbec nebavil, byl pan Bystrozraký a jeho manželka. Když se čaruje z kruhy, to je dobré. Když se dělají kouzla a tahá se králík z cylindru anebo z rukávu, nebo když vám zmizí hodinky v moždíři, to je pořád ještě dobré. Taková činnost se jmenuje iluzionism a ten, kdo ji provozuje, ten se nazývá kouzelník.
Když se čaruje s penězi a zmizí třeba veliká suma, a nevíte kam, nikoli v hmoždíři, tak se to nazývá finanční transakcí a ten, kdo ji provozuje, ten si říká obvykle bankéř. Zajímavé je, že mnozí bankéři požívají ve společnosti větší úcty než mnozí kouzelníci. Tomu se zase říká měšťácká morálka. Já bych se na závěr pokusil sám o takové malé kouzlo. O co, že udělám čáry máry a zmizíte rychle od televizoru. Jste tam pořád? Promiňte, vidím, že nezbývá, než abych zmizel sám.